Miliony párů se v něm poprvé milovali. Měl desítky milionů majitelů, najel stovky milionů kilometrů, stal se rodinným příslušníkem a mnohdy i součástí kultur. To je Volkswagen Golf obecně a my se dnes podíváme na jeho poslední, už šestou generaci. No a vzhledem k tomu, že venku panuje tuhá zima, začneme takovým malým praktickým testem. Vyzkoušíme, jak nový Golf topí. K tomu potřebujeme teploměr a lepící pásku. No a teď budeme měřit, jak dlouho bude trvat, než uvnitř dosáhneme teploty 18 stupňů. Takže začínáme na 4 stupních a uvidíme, jak nám teplota poroste. Tak teď máme 9 stupňů. Teď jsme na 13 stupních. Takže vážení diváci, výsledek je takový, že se auto zahřeje uvnitř na 18 stupňů za 9 minut a 40 sekund. No a my se můžeme pustit do testování. Připravil jsem si pro vás takovou hezkou trasu. A moment, telefon. No, co je? No dobře, no tak já to vyzvednu. Tak vážení diváci, bohužel si budeme muset, než začneme, udělat ještě jednu malou zastávku. Není mnoho aut, které si dnes mohou říkat živoucí legenda. Golf na to má však svaté právo. Přestože mu pomalu táhne na 40, vypadá stále dobře a zdá se, že s ním na trhu můžeme počítat i za 10 nebo 20 let. Od premiéry původního Volkswagenu Golf samozřejmě utekla dlouhá doba, ale samotný fakt, že jméno i koncept automobilu ustál všechny nástrahy a projeví zřejmě stejnou odolnost i vůči současné hospodářské situaci, zaslouží uznání. Golf je prostě automobilová stálice, která ve své šesté generaci přidala na dynamičnosti a agresivitě. I když ve většině ohledů to je pořád starý, dobrý, neuvěřitelně univerzální Volkswagen Golf. Ano, vážní diváci, je to kočár. Možná si říkáte, že vám tím chceme něco naznačit. Člověk nikdy neví, každopádně. Dnes si na nic nehrajeme, dnes totiž kočár skutečně potřebujeme. Není to mini auto, takže by se tam kočár měl bez problémů vejít i bez klopení sedaček. Velký zavazadlový prostor patří v nižší střední třídě k dobrým mravům a lidé od Volkswagenu to asi dobře vědí. Asi říkám proto, že základní objem 350 litrů nestačí ani na 396 litrů Fordu Focus a už vůbec ne na 442 litrů Peugeotu 308. Tak, zavezeme kočár a můžeme se konečně pustit do testování. No, co je? No dobře, tak já už jedu. Tak vážení diváci, velice se omlouvám. Než začneme, musíme si udělat ještě jednu zastávku. Musím uznat, že Volkswagen odvedl s novou generací Golfu skvělou práci. Například jízda ve městě je charakteristická komfortem. Za prvé, díky skvělému podvozku je vám úplně jedno, že silnice teď na sklonku zimy vypadají jako tankodrom. Za druhé, naftový čtyřválec už konečně nezní jako porouchaný Boeing. No a za třetí, je tu skvěle zpracovaný, hezký, komfortní a ergonomický interiér. O Volkswagenu se ví, že dokáže vyrobit auto s interiérem jako víno. Stejně tak se ale ví, že potřeboval s šestou generací Golfu někde ušetřit. Na interiéru novinky je ve srovnání s předchůdcem znát určitý pokrok, ale zároveň jsou patrné finanční limity.
Každopádně v rámci nižší střední třídy vypadá interiér důstojně a reprezentativně. Ostudu vám neudělají plasty, zpracování ani slícování. Tlačítka jsou velká a hezká, jejich chod plynulý a zvuky jimi vydávané uším příjemné. Ve městě se nový Golf cítí opravdu hodně jistý v kramflecích, k čemuž přispívají jednak kompaktní rozměry, ale také velmi dobrý výhled dopředu, do boku i dozadu a třeba i slušný průměr otáčení 10,9 metru. Už ne, já už nechci! No co je? Je, ahoj, to jsi ty, co potřebuješ? Jak nejde, proč? Tak já teda přijedu, tak ahoj. Bez komentáře. Je několik důvodů, proč je šestkový Golf skvělý i na okresních silnicích. Tak za prvé je to pravděpodobně nejlepší řízení ze všech existujících Golfů. Je přesné, má ideální zpětnou vazbu a optimálně nastavený posilovač. Opravdu to nemá nic společného s přeposilovaným řízením z předchozích let. Za druhé je to exaktní a hladké řazení. To je u Volkswagenu klasika. No a za třetí musím vyzvednout opět vynikající posaz za volantem. Sedíte hodně nízko a tedy sportovně, přitom máte výborný výhled z auta. Opravdu velký krok, který k dokonalosti mnoha Volkswagenů vždy scházel, je naftový čtyřválec 2.0 TDI se systémem vstřikování paliva Common Rail. Výměna tohoto systému za starší systém čerpadlo Tryska přinesla výrazně kultivovanější projev v celém otáčkovém spektru, takže starty v chladných ránech i sportovnější jízda už nejsou utrpením. Tradiční přednost naftových motorů Volkswagen, a to nízká spotřeba, přitom v zásadě zůstala. Golf 2.0 TDI je schopen jezdit za 5 litrů nafty, pokud se hodně snažíte. I pokud se však nebudete vůbec omezovat, spotřeba se udrží mezi 6 a 7 litry nafty. Majitelé šesté generace Golfu si budou muset zvyknout na to, že si jejich miláčka bude hodně lidí plést s generací pátou. A v případě přechodu z pětky na šestku tuhle výměnu většina sousedů ani nepozná. To bude však u nás spíše výhoda. Každopádně přesedláním z páté na šestou generaci možná nezískáte auto designově unikátní, ale ve všech ohledech vyladěné a do detailu dotažené. Nejde jenom o vynikající posaz za volantem, dobrý výhled, pohodlné sedačky nebo konečně kultivované naftové motory. Jde také o drobné detaily, které však ve výsledku dělají z šesté generace Golfu dokonalý celek. No to je skvělé. Vážení diváci, tohle je úžasné. Rok výroby 97, představte si to, a už před 12 lety měkčené plasty. Ta skvělá ergonomie, velká tlačítka, velké ovladače, tady ventilace, klimatizace, volant, výborně se drží trochu ošoupaný, páka tady klasických Libore. Tvarů. Prostě to je Libore. Super. No co je? Jo, počkej. Pojďte se podívat ven. Teď podívejte se třeba na tu přední masku, jo. Šestá generace, třetí generace. Třeba ta světla. U té šestky už jsou taková dynamická, sportovní, zatímco Libore. tady je to klasická, Halo, konzervativní Libore. Záležitost. No co je? A jo, počkej. Pojďte se podívat dozadu. No ale ta záď, dámy a pánové, když si odmyslíte světla a nějakou tu křivku, to je prostě typický Golf. A pojede to? Jo. Teda vlastně ne, máš úplně vybitou baterii. No tak to je super. We'll be right back.
Zezulko, jako si normální, kde jsi 2 hodiny? Já jsem po tobě chtěla normální hluboký kočár a tohle je co? To je sporťák. No a ty plínky? A co je s panama? No 11 až 25 kilo, to je úplně na jiného bobana jako. Jeho. A kde jsi celou dobu? Kde bych byl, no tak... 2 hodiny jako a já jsem chtěla po tobě hluboký kočárek a podívat, co je to. Už snad máš říct, ne, jak já to mám asi vědět, jakého ty máš bobana. Ne?